snoubenci, milí svatební hosté, dovolte mi, abych vám představila dnešního oddávajícího, pana Karla Pačisku, starostu města Bystřice nad Pernštejnem. Vám, pane starosto, představuji přítomné snoubence, kteří požádali náš městský úřad o uzavření svazku manželského. Jsou to pan Zdeněk Pantruček a slečna Klára Švecová. Dále dovolte, abych vám představila jejich svědky, pana Martina Pantručka a slečnu Pavlu Švecovou. Snoubenci jsou státními občany České republiky a prohlásili, že si nejsou vědomi žádných okolností, které by bránily v uzavření jejich manželství, že vzájemně znají svůj zdravotní stav a že zvážili úpravu budoucích majetkových vztahů, uspořádání budoucího bydlení a hmotné zajištění rodiny po uzavření manželství. Splnili tak podmínky, které vyžaduje český právní řád pro vznik manželství a dohodli se na společném příjmení Pantruček, Pantručková. Prosím, pane starosto, abyste pronesl slavnostní projev. Děkuji vám. Vážení snoubenci, dovoluji si vás i vaše blízké přivítat v tomto krásném místě, kam jste se dostali s rozhodnutím vstoupit do manželství. Jsem velmi potěšen, že u toho mohu být a váš nový manželský stav potvrdit. V tuto chvíli bych si dovolil úryvek z Bible. Jedná se o verš z listu svatého Pavla Korinským. Cituji.